Hezký večer, přátelé. Zdravím vás u dalšího dílu digitální etikety. Možná to znáte, jdete si lehnout do postele. No a jak to vypadá častokrát? Tak můžete vidět. Lehneme do postele, vezmeme mobil do ruky, odešleme poslední zprávy a pak si mobil dáme vedle sebe. Což není úplně dobře, protože když si vezmete, že mobil máte 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce k dispozici, tak to může mít problém i s vaším spánkem. Zároveň si poslední věc, které dáváte dobrou noc, není vaše přítelkyně, ale displej vašeho telefonu, tak věřte tomu, že můžete mít dřív nebo později problémy i ve vztazích. Protože může docházet k takzvané mikronevěře, což znamená to, že nevíme, co si ten náš přítel zrovna tam píše, a tak nám to může působit takové nepříjemné pocity. Proto zkuste a dvoudenní výzvu, což znamená, zkuste si dát mobily mimo vaši ložnici. Teď si budete říkat, a co s budíkem? Tak zkuste obětovat třeba 200 a koupit si obyčejný budík. Je to jenom na 2 dny a uvidíte, jak vám to v ložnici pomůže. Tak se vidíme brzy a ať se daří. Dneska je to ranní část. O tom, co děláte, když se hnedka probudíte. Vypnete budík a pak stanete a jdete pryč? Nebo vypnete budík a pak se přichytnete? Jak si ještě surfujete a scrollujete a zajímáte se, co je nového, nebo co tam za ten večer přispělo, nebo došlo? Upřímně to není moc dobrý. Dobrý je si pořídit obyčejný budík, jak jsme si řekli. A pokud se dodržíte spánkovou hygienu, tak ani ten mobil vás nějakým způsobem nevyrušuje. Protože jednak ho nemáte v místnosti, anebo zároveň máte vypnuté aspoň Wi-Fi. Protože jakmile ráno, hnedka po probuzení, vezmete budík a zaměstnáte svůj mozek e-maily, zprávami nebo informacemi, které vlastně je docela složité skonzumovat, tak vám to může přinést velmi špatný den anebo špatnou náladu. Proto je dobré po probuzení vypnout budík a udělat nějaké cvičení, a zhruba hodinu po tom probuzení, nebo aspoň půl hodiny po probuzení, si teprve vzít ten telefon do ruky. Třeba až po snídani, nebo něco takového. Tak mám tady pro vás dvoudenní výzvu. Zkuste si ráno po probuzení dát půl hodiny bez telefonu. Je to jen půl hodiny, o nic nejde. Vlastně, proč ho mít v ložnici? Tak těším se a dejte mi vědět, jak vám to dopadlo. Vidíme se brzy.